V rámci bohatého programu 133. studentské merendy byl v sobotu 20. června na pořadu sjezd abiturientů a křest publikace o novogotické radnici. Nejprve však všechny oslovil ceremoniář Matěj Novotný. Spanilá paní mámo, slečno Michaelo Přibylová, slovutný pan táto, pane Martine Hruško, vážení členové výboru 133. merendy, pořadatelé a účastníci merend minulých, čestní hosté i vy všichni další, kteří jste dnes přišli na rynek Novobydžovský. Je mi velkou ctí, že vás mohu jako ceremoniář merendy na tomto místě přivítat a jak mi tradice velí, krátce o historii merendy promluvit. Merenda Novobydžovská počátek svůj vzala už nejméně před 260 lety jako slavnost na rozloučení několika studentů s městem a milými dívkami na konci prázdnin. Za hrdinství v akademické legii při obraně Prahy proti bavorským a francouzským vojskům za války o rakouské dědictví potvrdil potom císař František I. dekretem z 10. února 1746 studentům dosavadní akademické výsady a svobody a našim studentům navíc městští radní povolili slavit dvoudenní merendu, výslužbu za vykonanou práci, veselici, radovánku a švandu. Paní mámo a pan táto, vážený pane starosto, honorábilis pane proděkane, přistupte prosím k praporu, protože za vaši přítomnosti paní máma a pan táta připnou na žerb praporu další hřeb paměť 133. studentské merendy. Za přítomnosti vzácných hostů a zástupců partnerských měst Brezna a rumunského Nadlaku připomenul starosta Nového Bydžova Pavel Louda, co předcházelo publikaci o novogotické radnici, od jejíž dostavby uplynulo 150 let. Před třemi lety paní kolegyně Jiřka Česáková sehnala malou dotaci na propagační dvoulist, který se měl vztahovat k historii naší radnice, takže této úlohy se ujal náš historik pan Prokop a tak dlouho dumal, až vlastně z dvoulistu je krásná 100-stránková publikace, kterou poté tady budeme křtít. A tak jsem se rozhodl, že tomu kulatému výročí naší novogotické radnice připravím brožuru, právě ji chci všem vám odevzdat, ale zároveň mě to přivedlo i k myšlence, že 27. září tohoto roku si připomeneme 120. výročí narození Václava Kudery Křapíka. O něm mám už téměř 20 let další rukopis s řadou zajímavých fotografií a chtěl bych, aby tato knížka vyšla i v tomto roce. Mnozí, co mě blíže znají, vědí, že mojí láskou a nemocí je barokní malíř Petr Brandl. O něm dokončují pro Národní galerii velký listář, takže to je další pro mě nejdůležitější práce, ale protože se blíží také další výročí našeho muzea, založení 1888, chtěl bych v tom roce 2018 připravit zajímavou publikaci umělecké klenoty muzea a galerie v Novém Bydžově. Ta kniha o radnici, novobydžovské radnici je právě poctěna. O publikaci byl opravdu velký zájem a o podpis s věnováním od samotného autora Jaroslava Prokopa byl zájem ještě větší. Po celou dobu se na náměstí shromažďovali absolventi Novobydžovského gymnázia. Každý, kdo na sraz přišel, vyhlížel ceduly se svým ročníkem.
A že se abiturienti zahanbit nenechali, vždyť v čele průvodu byl ročník 1947. Průvod prošel náměstím a zamířil ulicemi města k budově gymnázia. Na náměstí pokračoval nabitý program. Nechyběly merendní vdavky a celá řada hudebních vystoupení. Jako první se na pódiu představila zlínská skupina ABBA Rock Show.